Co se vám vybaví, když se řekne akordeon? Mně hlavně příjemná atmosféra, podpořená veselými písničkami. Přesně tak každoročně vypadá kostické setkání harmonikářů, které patří mezi ty nejoblíbenější akce. Již po čtvrté stanuli na pódiu kostické sokolovny harmonikáři z České i Slovenské republiky, kteří se těší z oblíbenosti této akce. Na letošním setkání se předvedlo 17 harmonikářů, a to ve věku od 6 do 86 let. Původcem této myšlenky je pán Josef Gál s panem Čtérem, leželi spolu v nemocnici a tam se tak domluvili a tak to vzniklo. Harmonikářů bude dneska 17. Dá se říct, že přijeli z celé Moravy i ze Slovenska. Nejmladší tady máme Anešku, té je 6 let a nejstaršího máme pana Květoslava Pospíšila, tomu je 86. Jak populární, jak oblíbená je tady tato akce mezi místními obyvateli? Myslíme si, že je velmi populární, protože vesměs pokaždé je plná sokolovna. Jaký bude dnešní program, jak to vlastně bude celé koncipované? Měli by začínat s domácím harmonikářem Jirkou Cyprisem a ten by měl i na závěr zahrát. O popularitě tohoto podvečera není pochyb. V zaplněném sále kostické sokolovny panovala pohodová nálada a nejeden návštěvník si notoval spolu s muzikantem. Je totiž známo, že harmonikáři jsou nejšťastnější, když si s nimi zpívá celý sál. Většina harmonikářů se kostického setkání účastní pravidelně a ráda. Poprvé zde však vystupovaly půvabné dámy z Podivína, které vystupují pod názvem Jarabinky. Jarabinky vznikaly během 2 let tím, že paní harmonikářka se přistěhovala z Velkých Pavlovic a do Podivína a v Podivíně hledala svoje známé. Našla si tam 2 děvčata, které rádi zpívali a potom vlastně se dala do klubu důchodců, kde byl svátek matek. Ona si zahrála pěkně z chutí, nás přizvala taky, děvčata, co zpívají, a zalíbilo si to a ona tím, že hrála, tak chtěla i zpěvačky. Takže my jako celkem nás bylo 5 a měli jsme každá svoje jméno. Jiřinka, Aneška, Růženka, Blaženka a vlastně z těch začátečních písmen jsme si složili název Jarabinky. Nejmladší hvězdou večera byla 6letá Aneška Strážnická, která do Kostic přijela z náměště nad Oslavou. Bylo na ní znát, že si hraní opravdu užívá a její projev byl velmi autentický. Na pódiu také vystoupila symbolicky s nejstarším harmonikářem Květoslavem Pospíšilem. Pepičku, těž se, Mařenko, načpak, až půjdem z hospody, budem se mačkat. Pepičku, těž se, Mařenko, načpak, až půjdem z hospody, budem se mít. Jmenuji se Aneška Strážnička, je mi 6 let a chodím do školky. Jak dlouho už hraješ na harmoniku? Zhruba tak 2 roky. A kdo tě k tomu přivedl? Jiří Dobeš. Co nám tady dneska zahraješ? Seděla na tyči a starý bábě. To je tvoje oblíbená písnička? No ty 2 asi jo, ještě k tomu ku Praze, ale to tady asi hrát nebudu, no. Seděla na dvorku, volala Azorku, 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 já sedím na dvorku, odua lejne, kobzola so fajne, odua lejne, kobzola so fajne. Od 13 let na harmoniku hraje také Ruda Kučera. Ten, stejně jako mnoho dalších harmonikářů, na jevišti nejraději improvizuje. Moje povolání je komediant. Je to rodový, že každý z toho povolání komedianta musel být artista, divadelník, zpěvák, muzikant. Zkrátka to je řemeslo mnoha jeho profesí. Takže od 13 let se tomu věnujete až do dneška? Od 13 roku hraju na všechny nástroje mimo hously, no a jinak bavím lidi, v letě bavím děcka, protože jezdím s lunaparkem a přeji zimu bavím vyzrálejší, dá se říct, jo,
to publikum. Zkrátka furt dodržuju, jsem poslední takový Mohikán, který dodržuju tu tradici toho komedianta, to bavení jo, těch lidí. Jaký repertoár nám dneska předvedete? Jo, děvčata, já hraju na přání. Já mám takový široký repertoár, že to se nedá říct, co. A vždycky se to rozhodne až na tom jevišti, protože když se to něco naplánuje, třeba to někdo hraje přede mnou, takže vždycky to se improvizuje. Už tři noci chutná.